Dobrý den. Včera odpoledne se nám situace skutečně zásadním způsobem změnila, protože byla vyhlášena centrální opatření. Musím říct, že já jsem tomu velmi rád, že nám to svým způsobem usnadnilo situaci a zabránilo to různým lidem a různým skupinám provádět, já tomu říkám, lidovou tvořivost, čili vytvářet něco, co by nakonec mohlo třeba být i kontraproduktivní. Domnívám se, že to, jak zatím funguje naše vedení, ministerstvo zdravotnictví a podobně, je v pořádku, můžu s tím vyslovit spokojenost a jsem rád, že došlo k opatřením, která zamezí nebo snad zamezí nějakému velmi rychlému šíření toho viru. On je nebezpečný totiž z toho důvodu, ne, že by po něm masově umírali lidé, to zaplať pánbu ne, ale vlastně lidská populace se s ním setkala poprvé a neexistuje na něj prakticky žádná imunita. V tom je ten princip toho velmi rychlého šíření a tomu je zapotřebí zabránit. Čili bereme, a byl bych rád, aby taky obyvatelé brali tato opatření ne jako návod k panice, typu už to začalo, musíme se začít zachraňovat, ale aby to brali jako skutečně preventivní opatření pro to, aby se ten virus rychle a masivně nerozšířil. Určitě víte, že v Hradci Králové ve městě zatím žádný pozitivní nález tohoto onemocnění nebyl. V Královéhradeckém kraji je 6 záchytů, 3 jsou někde na severu, snad na Náchodsku, 1 někde na Rychnovsku a 2 jsou někde poblíž města. Ale skutečně, a to bychom byli rádi, abychom vaším prostřednictvím lidi informovali, že i tato čísla svědčí o tom, že žádná panika prostě není nutná. Sešel se dneska ráno, jak řekl pan inženýr Vinklář, krizový štáb obce s rozšířenou působností. Byli tam zástupci integrovaného záchranného systému městské policie a krizového řízení magistrátu. I hned potom jsme měli mimořádnou schůzi kolegia primátora, kde jsme se zabývali aktuálními záležitostmi, které by se mohly nebo měly týkat přímo našeho města. Tu situaci samozřejmě sledujeme, jsme připraveni potkávat se i o víkendu a bude-li to nutné přijímat nutná rozhodnutí, ale doufáme, a ta situace tomu zatím jaksi nahrává, že nebude nutné, abychom se mimořádně scházeli několikrát denně, protože skutečně ten výskyt tady ve městě je zatím, zaplať pánbu, minimální. Co se týká těch opatření, která se uplatnila, tak asi nemá smysl je tady opakovat, to určitě znáte. Zavřeli jsme divadla. Klicperovo divadlo mělo připraveno bohužel premiéru v Besedě. Chtělo ji uspořádat pro velmi omezený počet diváků, chtělo dodržet ten původně stanovený počet 100. A to z toho důvodu, že herci, když mají takové dílo nastudováno, tak ho potřebují v daném termínu jak si uplatnit, potřebují si ho jednou odehrát. Ale bohužel těmi opatřeními, která vešla v platnost včera, ani tady toto nebude možné. Fungují, respektive nefungují od 20. hodiny restaurace a kavárny, ale nakonec to jsou věci, které vy znáte. S vyhlášením nouzového stavu vládou České republiky s účinností od včerejšího dne
vešla v platnost i krizová opatření, která se na vyhlášení nouzového stavu váží, a v souvislosti s vyhlášením tohoto krizového stavu jsme povinni svolat krizový štáb obce s rozšířenou působností, což jsme učinili. Chtěl bych snad úvodem jenom říct, že pandemie je to pro nás věc nová, myslím tedy pandemie ve vztahu k tomuto novému viru je nová. Zkušenosti víte, že jsou různé v Číně a tak dál. Každá země přijímá různá opatření, nelze dopředu přesně odhadnout vývoj, a abychom mohli predikovat ten stav dopředu, bohužel nelze. Naštěstí v České republice, jak říkal pan primátor, ten výskyt je takový, jaký je. Na Hradecku, teda v Hradci Králové 0 a v celém Královéhradeckém kraji 6. Abych se vrátil ještě tedy k zasedání krizového štábu. Jednání krizového štábu, jednalo se o úvodní zasedání krizového štábu. Každé zasedání se řídí, má jasně stanovený obsah, který je potom upraven podle té či oné krizové situace. Jiná problematika je při záplavách, jiná problematika při narušení dodávky tepla například a dalších typových situací. Co se týká jednání, které jsme dneska měli, jak už jsem teda řekl, jednalo se o úvodní zasedání krizového štábu, kde jsme si jasně řekli, jak vypadá situace u jednotlivých složek integrovaného záchranného systému, dále, jak vypadá situace u městské policie a u agentury vojenského zdravotnictví, která sídlí tady v Hradci Králové, což je složka armády České republiky, ve zkratce polní nemocnice. Tak, ta situace u těch složek integrovaného záchranného systému je taková, že pracují, plní své úkoly. Shrneme-li to, abychom se dlouho nezdržovali, vše se točí kolem prostředků ochrany lidí, kteří jsou vystaveni kontaktu s obyvateli a tak dál, a kolem hygienických prostředků typu gel na ruce a další věci. My jsme jako krizový štáb ještě navíc dali zelenou čerpat prostředky, které jsou připraveny v rozpočtu města na řešení krizových a dalších situací, takže nenastal by problém s krytím nějakých nenadálých nákupů ve větším objemu a tak dál. Včera jsme dostali nabídku na prostředky pro, dejme tomu, vnější dezinfekci typu takzvaných invertních mídel nebo kvartérních amoniových bazí, což by bylo k využití pro, dejme tomu, třeba dopravní podnik, obchody a podobně, ale je to použitelné v nejhorším případě i pro osobní dezinfekci třeba rukou, ale především zahájili jsme jednání s jedním lékárenským řetězcem, který by případně mohl zajistit výrobu těchto gelů především pro školy, školky a řidiče městské dopravy, strážníky, policii a podobně. Toto je ale zatím v jednání. Nicméně uvědomujeme si to, že toto bychom měli řešit. Asi v minulém týdnu, respektive dneska, jsem podepisoval fakturu za dodávku 1150 respirátorů, které jsme dokázali sehnat pro městskou policii. Je to dávka, která samotné policii vydrží zhruba na jeden měsíc, ale samozřejmě jsme připraveni poskytnout část těchto
respirátorů také našim organizacím v případě, že by to bylo potřeba. Možná Já bych okomentoval především oblast školství. V tomto týdnu jsem vydal výzvu rodičům, aby pokud mají možnost nechat si děti doma, aby si je ponechali doma, protože jsme naráželi v tomto týdnu na dva limity. Poklesl nám počet zaměstnanců. Tento pokles zaměstnanců v mateřských školkách byl dán především tím, že ti lidé byli buďto na preventivní karanténě, anebo se museli starat matky o své děti, které měly na základních školách. A druhou věcí, kde my potřebujeme snížit tlak na nedostatkové dezinfekční prostředky. K dnešnímu dni ta čísla jsou taková, že rodiče odhlásili ze školek přibližně 1/3 dětí, takže ta obsazenost podle těch čísel, co mám teďka, je 66%. Ze všech školek, co mám zatím informace, tak jsou jenom 2 děti v nařízené karanténě. To číslo může být o malinko větší, ale skutečně asi jenom o malinko. A myslím si, že v příštím týdnu dojde ještě k většímu poklesu v té docházce, že lidé skutečně na tu výzvu začali reagovat. V současné době máme zavřeny 3 mateřské školky ve Slatině, v Třepši a školku Montessori. Zatím všechny děti, které potřebují docházku, tak byly přesunuty v rámci toho zařízení o té stejné právní subjektivitě do jiného zařízení nebo do jiné budovy. Jsou neustále dotazy na to, jestli zavřeme školky všechny. Je to opatření, které zvažujeme. Já se chci v pondělí osobně seznámit s tou situací na školkách, takže si některé školky vyberu, obědu, proberu to dále se zaměstnanci, diskutuji to se zástupci ředitelů. A to rozhodnutí o uzavření všech školek padne buď to na tom, že by došlo k nějakým větším objevům té nemoci v Hradci Králové, případně, že by se nám nastaly větší problémy se zaměstnanci. Jsou zde i samozřejmě požadavky na to, aby jsme ty školky nezavírali, protože to zavření školek by mohlo mít dopady do dalších sfér. Takže my konzultujeme tady tuto záležitost aktuálně s fakultní nemocnicí, se sociálními službami, kde jsme třeba byli žádáni ze strany domova důchodců, že mají problémy s personálem, že potřebují, aby ten personál měl péči o děti. Takže myslím si, že kdybychom přistoupili k uzavření školek, takže neuzavřeme ty školky úplně komplet, ale reálnější variantou je, že nějaký minimální počet školek zůstane zachován tak, aby tam měli možnost mít děti zaměstnanci v sociálních službách, zdravotní sestry, to znamená zdravotnictví a zaměstnanci záchranných složek. Ale říkám, tu situaci budeme přehodnocovat.